Ano. O ruzemi. Zdaš vykonám to. Staví. Ano. Budíš. Ano. Zdaš o ruzemi. Jsem připravena. Ano. Vykonám Budíš. To. Lovím zvěř. Ano. Co žádáš? Ano. Lovím zvěř. Co žádáš? Štěpu dřevo. Jsem připravena. Zdaš Bůh. Ano. Lovím zvěř. Ano. Vykonám to. Pravdu díš. Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Zdaš Bůh. Štěpu dřevo. Zdaš Bůh. Štěpu dřevo. Ano. Štěpu dřevo. Co žádáš? Štěpu dřevo. Jsem připravena. Lovím zvěř. Budiš. Zdaš Bůh. Stavím. Ano. Lovím zvěř. Zdaš Bůh. Lovím Co zvěř. Co žádáš? Ano. Vykonám to. Budiš. Co žádáš? Lovím zvěř. Jsem připravena. Sbírám. Zdaš Bůh. Sbírám. Ano. Sbírám. Jsem připraven. Lovím zvěř. Yes. Zdaš Bůh. Co žádáš? Jsem připraven. Stavím. Zdaš Bůh. Ořu zemi. Co žádáš? Ořu zemi. Ano. Ořu zemi. Jsem připraven. Stavím. Zdaš Bůh. Ořu zemi. Co žádáš? Ano. Ano. Jsem připravena. Ano. Stavím. Co žádáš? Ořu zemi. Zdaš Bůh. Jsem připraven. Ano. Vykonám to. Sbírám. Jsem připravena. Sbírám. Zdaš Bůh. Sbírám. Ano. Sbírám. Jsem připravena. Sbírám. Zdaš Bůh. Stavím. Zdaš Bůh. Co žádáš? Vykonám to. Budiš. Stavím. Dad gone. Jsem připraven. Ano. Zdaš Bůh. Co žádáš? Jsem připraven. Ano. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Ano. Budíš. Ano. Štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Ano. Zdaš Sbírám. Bůh. Zdaš Bůh. Čepu dřevo. Co žádáš? Ano. Sbírám. Ano. Sbírám. Zdaš Bůh. Sbírám. Zdaš Bůh. Sbírám. Jsem připraven. Sbírám. Ano. Robím v dolu. Štěpu dřevo. Ano. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Stavím. Ano. Štěpu dřevo. Stavím. Zdaš Bůh. Stavím. Jsem připravena. Jsem připraven. Štěpu dřevo.
Štěpu dřevo. Jsem připravena. Stavím. Stavím. Zdaš Bůh. Štěpu dřevo. Co žádáš? Štěpu dřevo. Žádáš. Zdař Bůh. Jsem připraven. Jsem připravena. Co žádáš? Ano. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Štěpu dřevo. Ano. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Vykonám to. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připravena. Co žádáš? Co žádáš? Ano. Vykonám to. Stavím. Stavím. Jsem stavím. Připraven. Zdař stavím. Bůh. Ano, robím v dolu, robím v dolu, robím v dolu. Co žádáš? Robím v dolu. Ano, stavím. Ano, stavím. Co žádáš? Zdař Bůh. Pravdu díš. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Štěpu dřevo. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Zdař Bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Jsem robím připravena. V dolu. Stavím. Co žádáš? Robím v dolu. Štěpu dřevo. Jsem robím připravena. Robím v dolu. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Co žádáš? Jsem připravena. Zdař Bůh. Robím v dolu. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Ano. Zdař Bůh. Štěpu ano. Dřevo. Ano. Stavím. Co žádáš? Štěpu dřevo. Stavím. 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 Jsem připravena. Štěpu dřevo. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh.
Stavím. Zdáš Bůh, stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano? Stavím. Jsem připraven. Stavím. Zdáš Bůh. Vykonám stavím to. Stavím dolů. Zdáš Bůh. Vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Ano. Budiš. Ano. Stavím. Stavím. Co žádáš? Stavím. Žádáš. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano? Stavím. Žádáš. Stavím. Dáš Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Ano? Žádáš. Stavím. Dáš Bůh. Stavím. Žádáš? Stavím. Zdáš Bůh? Stavím. Ano? Stavím. Ano? Stavím. Zdáš Bůh? Stavím. Ano? Stavím. Jsem připraven. Co žádáš? Budiš. Stavím. Ano? Stavím. Zdáš Bůh? Vykonám to. Pravdu vykonám to. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano? Stavím. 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 Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Jsem připraven. Zdáš Bůh. Jsem připravena. Stavím. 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 Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Štěpu dřevo. Stavím dolů. Stavím. Ano? Pravdu díš. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Stavím. Ano. Stavím. Ano? Stavím. Žádáš. Stavím. Ano? Zdáš vykonám Bůh to. Ano, vykonám to. Ano. Robím v dolu. Žádáš. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Ano? Stavím. Žádá. Vykonám to. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Ano? Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano, zdáš Bůh. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Co žádáš? Štěpu dřevo. Thank you.
Ano. Zdáš Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Robím v dolu. Stavím. Co žádáš? Robím v dolu. Stavím. Ano, jak žádáš. Do útoku! Co žádáš? Stavím v dolu. Stavím. Přikazuješ. Bojujme! Ano. Ano, pane. Do útoku! Bojujme! Vaším službám. Vaším službám. Do útoku! Do zbraně! Bojujme! Zdař Bůh, jsem připraven. Ano, dobrý. Stavím. Ano, co přikazuješ? Bojujme! Do zbraně! Vaším službám! Co přikazuješ? Do útoku! Ano! Do zbraně! Ano! Zdař Bůh! Stavím! Co přikazuješ? Ano! Do útoku! Co přikazuješ? Do zbraně! Bojujme! Ano! Bojujme! Do útoku! Do zbraně! Vaším službám! Ano, pane! Rozumím! Ano, pane! Zdař Bůh! Stavím! Vaším službám! Ano, pane! Ano, pane! Ano! Do útoku! Rozumím! Ano, pane! Rozumím! Ano, pane! Ano! Čepu dřevo! Co žádáš? Jsem překonaná na to. Vaším službám. Co připravuješ? Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připravena. Zdař Bůh. Stavím. Co přikazuje? Do útoku. Do zbraně. Vaším službám. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Žádáš? Budiš. Ano. Pravdu díš. Budiš. Ano. Ano. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Vaši ano, pane. Žádáš. Do útoku. Zdař Bůh. Vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Vaši rozumím. Žádáš. Zdař Bůh. Pravdu díš. Co přikazuješ? Do zbraně! Do útoku! Do zbraně! Žádíš? Ano! Do útoku! Do zbraně! Žádá. Ano! Pravdu dík. Vykonám to! Ano! Stavím! Stavím! Ano! Ano! Budiš! Vykonám to! Stavím! Zdař Bůh! Stavím! Vaším službám! Ano! Do útoku! Co přikazuješ? Do zbraně! Žádá. Do útoku! Ano,
Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Vaším se služba. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, rozumím. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Jak žádáš. Do útoku. Do zbraně. Jsem připravena. Stavím. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Ano. Žádáš. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Ano. Bojujme. Ano, bojujme. Ano, pane. Ano, pravdu vykonám to. Stavím. Co přikazuje? Rozumím, ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Žádá. Bojujme. Do útoku. Do zbraně. Ano. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Co přikazuje? Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, přikazuje. Ano. Bojujme. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Ano. Žádá. Žádá. Budí. Staví. Staví. Budíš. Čepu tě. Pořu zemi. Pořu zemi. Staví. Vaším službám. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Co přikazuješ? Vaším službám. Bojujme. Ano. Do zbraně. Do útoku. Co žádáš? Jsem připravená. Staví. Co žádáš? Ano. Staví. Vaším službám. Co přikazuješ? Bojujme. Do zbraně. Ano. Co ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano. Rozumím. Bojujme. Do útoku. Bojujme. Do zbraně. Ano. Vykonám to. Stavím. No. Jsem připravena. Stavím. Co přikazuje? Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Bojujme. Ano. Jsem připravena. Pravdu díš. Pravdu díš. Stavím. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Čepu dřevo. Budíš. Stavím. Ano. Vykonám. Ano. To. Pravdu díš. Budíš. Ano. Budíš. Pravdu díš. Vykonám to. Pravdu díš. Stavím. Ano. Ano. Stavím. Vaším službám. Ano. Do útoku. Bojujme. Do útoku. Co přikazuje? Do zbraně. Jak žádáš. Rozumím. Do útoku. Jsem připraven. Co žádáš? Stavím. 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 Jsem připravena. Budiš. Stavím. Jsem připraven. Ano. Stavím. Stavím. K vašim službám. Ano. Ano, pane. Do zbraně.